Asistent Matušek Igor, Masérko, Herta Jaroslav a trenér brankářů Valien Branislav. Hlavní rozhodčí je pan Zezlář Ondřej, první arbitr na pomezí Kolář Jaroslav a druhý kostelník Tomáš. Delegát sběrači míčů budou děvčata a chlapci. Pojďme do toho. Pavel, zápas pro nás dobře začal, ale závěr byl asi úplně jiný, než očekával. Proč? Tak to nevím. No. Dostali jsme blbej gól vyrovnávající, blbej gól na 2-1. No a pak samozřejmě bojovný soupeř na těžkém terénu si to ukopal. No. První poločas měl skončit 2-0, 3-0 a nebylo se o čem bavit. Druhý poločas jsme si asi mysleli, že se nic nemůže stát a soupeř nás potrestal. No. Druhý poločas jsme to hráli trošku jako naivně. No. Logicky pak, když dostanete takový KO, jeden gól, druhý gól, tak vás to dostane do kolena. U soupeře bylo vidět motivace, že se rvali o každý míč. Dneska to nebylo dobré, hlavně druhý poločas. Ale góla jsme dali nádherného. Gól ano, tak já bych řekl, že ten první poločas na tom těžkém terénu, že z naší strany nebyl úplně jako špatný a vytvořili jsme si další možnosti. Nedali jsme bohužel, no a druhý poločas soupeř nás z něčeho potrestal, no tak i takový fotbal. Pavel, díky za tvůj čas a hodně zdaru do zbývajících zápasů, ahoj.